Ahoj, vítám vás opět při otvírání tentokrát fotbalových karet. Mám tady pro vás připravený chronikl, takový fedbalíček, dá se říct. Ten balíček obsahuje tři balíčky, každý balíček pět karet a v každém balíčku je určitá liga. Je tam Premier League, teď myslím, že tam je španělská liga a teď myslím, že italská. Teď jsem úplně jistý tu třetí ligou. Každopádně, jsou to chroniky, kde je vlastně plno sérií, takže se tam jako trošku míchá, je to 2021 a já myslím, že můžeme se na to podívat. Je to takový velký balík, který obsahuje tři balíčky. A je to teda Premier League, La Liga a Serie A. Říkal jsem to dobře. Tak, takhle máme tři balíčky. Začneme teda od Serie A, La Liga. Nakonec necháme Premier League. Jdeme se na to podívat. To je nějaké plnění. Nic extra tam vyčíst se nedá ani. Každopádně jdeme na to. Tak, první balíček. Luis Alberto. Takhle. Luis Alberto. Tak. Darko Lazovič. Už je taková zajímavá, jo? Tak, co máme tady? Emil Audero na selectu. Ale to je ten select. Fakt pěkný, fakt pěkná karta. Tak. Manuel Locatelli na elitu. Hezké. A tady máme historik Gabriel Batistuta. Tak to se mi líbí. To se mi líbí. To můžu takovou kartu. Legenda Gabriel Batistuta na Fiorentinu. Parádní karta. Nádherná karta. Parádní. No. Tak když se na to tak dívám, tak že karty nádherný, trefené i velice pěkné jména. Nebo aspoň ten Gabriel Batistuta samozřejmě byl trefený velice pěkně. Takže série A se docela povedla. Můžeme nechat takhle. Ještě bych tohle si mohla do sklídy. Jsem úplně zapomněl. Tak. Takže je moc pěkný, moc pěkný. La Liga. Jdeme na to. Tak, co nás tam čeká v La Lize? Jules Koundé. Koundé. Obránce Sevilly. Tady máme Alexe Fernandéze. A čeká tady Salvi Sanchez. A to je Villarreal? Říkám to dobře, nebo Cardis. Ská. Jan Oblak, z nejlepších brankářů. Atletico Madrid, to je pěkný. To je pěkný. A na tom historiku Emerick Laporte. Hezky. Hezky, hezky, hezky. To takhle. Takhle tě to vidět. Jdeme na tu Premier League. Mám, že tam bude nějaký pěkný jméno, to mě samozřejmě zajímá úplně ze všeho nejvíc. Wilfried Zaha, Crystal Palace, Ski, koho máme tady? Ross Barkley, Aston Villa. Leandro Trossard, to je Brighton.
Mason Greenwood, no tak to je úplně na prd karta momentálně. To jsme netrefili moc dobře. To je úplně k ničemu karta. No a historik Stevie Gerrard. No, nemoc populární u nás, ale karta pěkná. Na historiku Gabriel Batistuta, Steve Gerrard, takže velice pěkný. No, karty nádherný, jména taky zajímavý, třeba ten Jan Oblak je velice pěkný jméno. To je, myslím, že hodně dobrá trefa. Na tomhle by bylo něco zajímavějšího, na tom selectu, tak to bych se teda nezlobil. Brankář Sampdorie úplně není úplně to, co by člověk jako chtěl, ale pěkná, nádherná karta. Takže Mason Greenwood, jak říkám, by to byl třeba Rashford, bylo by to zajímavější. Takže já se s vámi loučím při tomto otvírání těchto fotbalových karet a se příště při nějakém zajímavém otvírání se zase s vámi na vás těším a mějte se. Ahoj.